Nicole a dneska vám ukážu, jak si postavit svůj vlastní jednořadý jednoduchý eurodeckový case. Než se dáme do práce, tak se musíme přesunout do dílny a zkontrolovat, jestli máme všechny potřebné věci. Tak tady je dílna. A já už jsem přichystala všechny věci, které budeme potřebovat. Tohle je modulárový radio. Ten se dá koupit ve všech modulárových obchodech, včetně Noise Kitchen. Závitová lišta. Na ty je super, že moduly pěkně sedí jeden vedle druhého. Ale my použijeme hromadu matiček. Na těch je zase fajn, že si můžete vždycky modul povolit a posunout doleva nebo doprava, jak potřebujete. Hromádka šroubů, abych si mohla zašroubovat moduly. Dvě bočnice, můžou být z různých materiálů, jako je třeba plast, dřevo nebo plech. Já jsem si vybrala 10 překližků. Čtyři takové větší šrouby. Dál potřebuji vrtačku nebo akuvrtačku a k tomu dva vrtáky do dřeva. Tady to je 5 nebo 5,5 a 9 a nebo 9,5. Potom pilka na železo. A potom tušku, imbus a metr. A nepodceňujte ochranné pomůcky, jako jsou rukavice, sluchátka, ochranné brýle, které se nasazují před sluchátky. A také dlouhovlasí modularisti a modularistky nesmí zapomenout na gumičku do vlasů, aby se vám třeba pak nepřipletly do vetačky. To by bylo všechno, co potřebujete. Já, abych si práci ulehčila, tak použiju ještě pásku. A tady ty blank panely, ale jestli chcete, můžete použít i opravdový modul. Můj modulárový rail je dlouhý 1 metr. A to je hodně, a ještě ke všemu jeden. Takže si ho překulím, abych to měla přesně. Tak si to takhle změřím a udělám si značku tušku. Potom vezmu pilku na železo a přeříznu to. Tak lištu mám rozříznutou na půl a teď akorát musím zjistit, jak daleko mají být od sebe. Eurodeckové moduly jsou velký 128,5 standardně. Pro mě je stejně nejlepší, když si vezmu dva a ty si tam naštrubuju a podle toho se změří ten rozdíl. Raily budu šroubovat do tady těch děr, takže si musím změřit vzdálenost mezi nimi. A nám v tomhle případě vychází 120 mm. Tak a dopředu je to 11 mm, ale já chci, aby to bylo víc zapuštěné, takže si ty bočnice navrtám 2 cm. Teď si vezmu bočnice. Tady si naměřím ty 2 cm, který si takhle spojím čarou. Teď si změřím, jak je to dlouhý. Tady to vychází 138 mm, takže my jsme chtěli 120, takže 120 a 38 minus 120 je 18, děleno dvěma je 9. Takže teď si ještě odměřím z každé strany, přijde do těchto míst 9 mm. Tady. A tady. A v těchto místech navrtáme šrouby. To samé udělám s tou druhou bočnicí. Já mám nejen gumičku, ale i ostatní ochranné pomůcky a proto se můžeme přesunout k vrtání. Tam, kde jsme si udělali značku, tak tam si vyvrtáme pětkou vrtákem díru. Je potřeba, aby jsme vrtali kolmo. Tak navrtáno mám. A teď si vyměním vrták za ten větší, za tu devítku. Tak. Důležité je si změřit tady na tom větším šroubu, jak má velkou tu hlavu.
aby jsme se nedostali příliš hluboko. V našem případě to jsou 4 mm. Takže já si vezmu tašku. Tady je na tom vrtáku si dám pásku na ty 4 mm, aby jsme se nedostali příliš hluboko. No a teď si to tady akorát zahloubím. Tak, mám to vrtáno. Takže si můžu pustit nějakou hudbu. A jak můžete vidět, bočnice mám krásný. Aby krásný i zůstaly, je potřeba je něčím, ne naimpregnovat, ale dát na ně nějakou ochrannou vrstvu. Můžete použít třeba jakoukoliv barvu a já jsem se rozhodla pro to, co máte asi každý doma, a to je olivový olej. Ten stačí jenom pomocí nějakého menšího hadříku takhle hezky vetřít na každou bočnici a nechat působit asi tak 3 minuty. 3 minuty uběhly a já si vezmu jenom hadřík a suchou plochou si ještě otřu ty bočnice, aby jsme tam neměli nějaký větší mastný flek, ale jinak většina oleje už by měla být vsáknutá. Pokud teda používáme dřevo, samozřejmě pokud budete mít plechový nebo plastový, tak to určitě nepoužívejte. Tak a teď se už můžu pustit do našroubování do rejdu. Vezmu si imbus a takhle z začátku můžu jet mimo, než se dostaneme na druhou stranu. Jednu bočnici mám přišroubovanou a teď je čas nasypat do toho railu matičky. Na takovýhle 100 HP case by jich mělo stačit tak 40 nahoru a 40 dolů. Tak. A teď si úplně stejným stylem prošroubuju druhou bočnici. Tak. Hotovo. Tak, tenhle ten eurolipový case mě vyšel na 950 Kč. Asi jste si všimli, že tam není žádný passport ani napájení. To se dá jednoduše vyřešit tím, že tam dáte takový power module, který vlastně vyřeší to napájení, což pro tenhle ten náš malý systém úplně stačí. Vyrábí to plno firem, je hrozně moc druhů, jsou v rozmezí 70 až 130 euro, ale myslím si, že vy určitě můžete sáhnout po nějakým levnějším pro tady ten malý systém. Tento napájecí modul si přidělám do caseu jako obyčejný modul a jediný rozdíl je, že si k němu přidám externí adaptér a díky tomu, že mám zároveň takový flyboard, tak si tam můžu napojit právě ty ostatní moduly a celý systém nám pěkně pošlape. Odkazy na levný napájecí moduly najdete v popisku videa a pokud máte laser nebo frézu, tak tam najdete i řezací data na celoplášťovou verzi, kterou si pak vlastně jenom slepíte a namontujete lišty přesně tak, jak jsme si tady ukázali. Pokud byste si chtěli postavit velký case, dole najdete i instrukce na celoplášťový dvouřady dřevěny. Tam můžete použít taky napájecí modul a nebo dva passporty a napájecí zdroj. Ten by měl být hlavně kvalitní, takže by měl ideálně plus 12, minus 12, plus 5 voltů. Dole taky najdete v odkazu tip na levný, dobrý zdroj, který dokáže utáhnout i 3 řady modulů. A co se týče toho dřeva, to si můžete třeba nechat nařezat nějakým hobby marketu a doma si to sestavit. To by bylo pro dnešek všechno. Doufám, že jsem to všechno dobře vysvětlila. Mějte se pěkně a těším se příště.